City Xy na Fresh Radio. Vážení posluchači, děkujeme za to, že jste byli s námi naši krásnou hodinku a vyděkujte nám za úžasné obohacení vašich krásných životů. I ode mě děkuji moc krát, že jste mě poslouchali, protože jestli někdo může mluvit k národu, jsem to já. Děkuju moc a tímto bych chtěl zároveň oznámit kandidaturu na prezidentství v roce 2033. Mám v plánu, pokud dožiju, přijít a moje volební číslo bude 33, protože Ježíš Kristus samozřejmě víme. Takže díky moc a teď jsem chtěl říct něco, co neřeknu. Mějte se hezky. Hojda, hojda, ahoj, tak já jsem se s váma chtěl samozřejmě rozloučit ve velkém stylu a mám pro vás poučení do budoucna, hlavně pro polský národ. Když budete přejíždět do dalšího pruhu, tak je lepší nejdřív dát blinker a potom až přejet. Nebuďte Minnesoty. Tak děkuju a naschledanou. Fresh!